OK, takže v tomhle videu vám ukážu, jak nezískat zadarmo reklamu na váš Minecraft server. Jako to udělal tenhle člověk, protože takhle to asi úplně nebude fungovat u žádného tvůrce, to vám zaručím, takže jo, ani to vůbec takhle neskoušejte. A možná vypadám trošku ospalé a zním trošku divně, protože jsem nemocnej a to je taky důvod, no jeden z důvodů, proč teďka vůbec nevycházely videa, nebo spíš se mi nenatáčel jako normální videa, ale jenom shorty. Zde se vám chci omluvit, dal jsem si prostě menší pauzičku, ale teďka už by to snad mohlo být normální. A jo, asi se do toho teda vrhneme. Zdravím, chcem se spýtat, či se dá dohodnout spolupráce. Teď zdravím, záleží o jakou spolupráci se jedná. Na můj Minecraft server. Musíš to více specifikovat. Jedná se o server, kde plánujeme přidávat minihry, jako je například Egg Wars, Miniany, UHC. To možno, server je založený na survival economy a tak jisto tam ještě bude přidávat Skyblock. Nevím, určitě je server dobrý a v budoucnu, až bude spuštěn, tak se tam určitě ukážu, pokud budu mít IP. Ale na servery reklamy nedělám, protože se pořád snažím youtubera na Qplay, takže je mi líto, ale reklamu neudělám. Když tak, až server bude spuštěný, tak mi pošli IP adresu a já se tam půjdu podívat. Na to, aby si získal IT rank na Qplay, to nepotřebuješ len točit Qplay videa. Ale chci dělat reklamu jenom jim, abych měl větší šanci, snad to pochopíš. Z vlastní zkušenosti nie vždy. To je tak, víc lidí na servery se rovná víc odběratelů a vzhlédnutí a pot. To je to isté. Doslova jdem bojovat s dvoumi největšími CZSK serverami, co se týká minihier. Na CZSK scéně nikdo nemá Annihilations a Egg Wars, len Qplay ASG. Dobře, ale nemůžete předpovědět, kolik lidí u vás bude hrát a to, že vám udělám reklamu, neznamená, že vám tam ty lidi budou hrát. To jsou vám potom bez urážky tyhle minihry k ničemu. Nechci být hnusnej samozřejmě. Možná tvoji odběratelé ani, ale jeden se tam napojí a příklad budu se tam hrát BV, jemu se to zapáčí, rozšíří to mezi kamošou a oni přijdou. A tak se to může těž rozšiřovat. No ano, ale to se může stát, není to zaručeno. Dobře, dám ti šanci. Jaký benefity z toho budu mít já? No s tím, že ještě VIP a pod nemám nastavené, lebo nestíhám kvůli škole a praxi, tak zatím bych ti věděl tolko povědat, že určitě, když budeš robit eventy, na to bude zvlášť server, jsem ochotný ti hoci, které VIP, čo bude do eventu. Dobře, to je vše. Toto jsou, dá se povědat, základy. To ještě prepracujem a změním. Řeknu ti důvod, proč se mi to nevyplatí. Peníze. Nechci být nějak hnusnej nebo vás nějak urážet, to vůbec ne, ale nechci k vám jít proto, protože kdybych dostal toho youtubera na Qplay, což dostanu, pokud budu pokročovat v tom, co dělám a v té reklamě, co jim dělám, tak to bude tak, že tím, že mám YouTube rank, tak mě bude znát víc lidí a rozšířím se o hodně dál. Tím, že budu youtuber u vás, tak vy sice máte reklamu, ale já jediný, co mám, tak jsou VIP práva, prefix a pár VIPček v eventu. Doufám, že mě chápeš v dobrým. Tak asi ostanem u Hejlovce, Moriho, Cukyho, Jakariho a pod YouTubermi. Dobře, rozumím tomu, co děláš. Kdybys měl Jakariho a td, tak proč bys psal mě, celkem neznámým youtuberovi? Ale tohle je moje rozhodnutí. Přeju hodně štěstí serveru a určitě se přijdu podívat. Hezký večer. Tenhle moment už jsem mu vůbec neměl náladu odepisovat, protože vlastně jsem ukončil už jako tuhle konverzaci, ale on prostě pořád do mě jel, pořád úplně začal být toxic a všechno možný, takže prostě jsem mu musel odepsat. A co by mi pomohl na pro Jakari? Víš, jako má komunitu, já nepozerám na čísla. Já pozerám na komunitu a Jakariho komunita je ony 9-ročné arrogantné toxické děcka. Je mi jasný, co po mně chceš, ale celkem si protiřečíš sám sobě. Napřed říkáš, že zůstaneš u Jakariho a potom se najednou nedíváš na čísla, už ho nepotřebuješ. No nic, nebudu to řešit. Moje rozhodnutí už si slyšel. Jakariho jsem povedal už len příklad. To byly jen příklady, že s kým jsem si robil dávnější spolupráce. Jediný, s kým jsem v kontaktě, tak je Hilovec. Když už si tak při číslach, máš 18 odběrů, jenže máš len největší zhlédnutí 879. Když už mám 18 odběratelů, tak by vydám malice s minimálně 1k zhlédnutí. Jako kámo, chápu, že ode mě chceš spolupráci, ale takhle to nepůjde. A k těm zhlédnutím prostě neovlivníš, jak YouTube funguje a neovlivníš ten algoritmus. Prostě snažím. Fungují mi shorts, ne normální videa, takže prostě dělám to, co mi funguje. A jo, jestli s tím máš nějaký problém, tak je to tvůj problém. Já jsem svůj názor řekl a jo, to je vše. Takže pokud se vám tohle video líbilo, tak mi prosím dejte odběr zvonečkem. Dejte mi like. Zvoneček dejte proto, abyste viděli moje nový videa nebo když zapnu stream a připojte se na Qplay, je to luxusní server. Udělal jsem tady dost reklamy na Qplay, ale to je jedno, stejně tady ještě jednou udělám a jo, zatím zdar.